No ale shit, to bylo blízko. V tom lesu. Barak, aha. Přede mnou, no, kroky nějak. I really don't like. Já ho vidím. Tři hity, škoda. Škoda, jsem ho viděl až potom. Kousek ode mě. Dok po mě dva. Zet, jeden. Zelená trička tam je někde. Jo, vlevo víc. Nevím, jestli to bylo ona, jo. Někdo další nepřijdou. Zet, zelené. A nevím, jestli střílela z téhle blízky sakra. Byl někdo možná za ní ještě. No jo, no. Yep. Jo, to byl někdo jiný, jo. Sparis byl tam někde v těch křacích až. Přede mnou na nádvoří. Hit. Hit. Za plotem někde. To vpravo vedle mě. Také mě. Musím se vylečit, ten druhý je to tež. Teď, za kopcem. Flash. Flashnul sám. Mezi náma. Kroky, kroky, cesta 200, okay. Blízko. No, přede mnou. Jsem ready. A ještě jedno možno? No, asi ne. Je tam. No, jeď za tady tím stromem. Okay, jdu. Doprava šel. Tobě nevím. Oslo. Vlevo víc. Pod mostem. Hit. Dobra, yes. Tady, pep. Shit, dal jsem šanci, no. Jo, a ten se postavil, takže ho nevidím. Tak nás. Někoho tam zapalovali, že tam jsou ještě dva možná. Jo, na severu, na východě, severu východě ode mě. Z vodu, jo? Jo. Ne.
Kommer jag stanna bak? Jag kommer att stanna. Ja. Men... tady začíná stromová doprava šel asi. Aha. Jenom asi viděl, ale tady Sparks je vlevo. Nahoře. Hit. Sparks nahoře. Pod zabednama. Vpravo nevím. Je přímo za mojím kopcem. Jo, vidím. Hit. Levo spíš. Doprava teď. Kobala si už. Medvěd tam byl no, někde. Byl spíš vzadu nebo? Vepředu byl. Teď je on. Zatím tečel doleva. Okej. Okay. To úplně přebíhal k němu. Přes vodu. A hit. Dead. Yes. Nahoře je jeden neo nebo? Jak teď to nebyla headka? No fuck, jsem spadl dolů. Hit. Dead. Yes. Jo, Winfield někde za náma, tých. Jo, Blízko. Malečka. Jeden leze na žebřík nade mě, shit. Tady utěk pár, jo. To je jeden nebo dva týmy? Jeden je přímo nade mnou, dva týmy tu jsou. Je. Fuck. Už jednoho zabili a obíral ho, já jsem ho netrefil, protože se pohnul, prostě. What the fuck. Může obírat a pohnout si u toho. Tady zaklada má byl. Ne, vevnitř, asi u bose. Bose? Tady není boss. Tak nevím, ale vevnitř. Pravo na dvoře je to. Fuck me, Winfieldem ještě zabijá. Někdo ho zabil. Nade mnou jeden. Do brany šel. Dead. Jeden je vevnitř. Hey. Dead. U mě je krok. Okej. Okay. Co nejsem jistý ničemu, ale bylo to nějaké strpnutí. What? Úplně někde v prdeli. Tam, za klady, klady. Jo. Tady. Pravo. Hit. Je tam furt. Orsola, retrefím se. Po šesté, ale. Jdi vpravo ještě. Ne, nevím. Byl za těma kladama, tady těma? Jo, já tam pojď to hit. Vylečil se. Let. Boha, jeho, oni si vždycky najdou ty největší rohy. Yep. To on musí shotgun, jak jsem se na to sral. Jeden byl víc venku, no, ještě za tou zdí až někde na břehu. Aha. Běží tady. Za zdí. Hit. Doprava a doleva teda, sorry. No, viděl jsem. Druhý je víc vlevo. To je ten Winfield. Winfield hit vzadu, ale ten co je mezi nama nevím. Zakládám asi tady někde. Jo, je to. Na close, no. Má hit. Je tady přímo. Of course. Dead. A zevnitř jo, dva a jeden vzadu. Co
electrical. Ach, no to dojdeme posled. Dobré, máme. Čekal, že je ten armor. To je jedno. Ale to je někdo úplně jiný než ten Winfield, takže jo, what the fuck. Jezdí za mnou. Tady. Tady leží jeden mrtvý, to je ten Winfield asi. Takový je život. Běží, běží ven, před bránou jeden. Okay, fuck. Hit jeden. Dead jeden. A jeden vlevo za... Vpravo se střílí tě švacha. Jo, no, no to mohla být chaos bomba nebo něco. Okay. No. Jeden mrtvý u brány někde. Druhý byl tady. Zákupec, má tam čokli. Nemá staminu. Druhý leží tam někde. Ještě seká do nich. Hit bet. Bounty dead. Asi čeknu.